Ahoj všichni, zdravím vás v dalším videu Udělej si sám. Dneska budeme zase malovat, budeme malovat tohohle roztomilého kawaii Mikuláše nebo Ježíška nebo Santa Clause, jak chcete vy. Takže budeme potřebovat papír, gumu, tušku, růžovou fixku, černou, béžovou a červenou. Můžete mít i jiné fixky samozřejmě, ale já budu mít tyhle ty. Tak jako první namalujeme takový oválek. Tak a teď uděláme takovou čáru. A ještě jednu. Tady bude vlastně už knírek nebo fousy. Tady oči. Tak a tady pusa, ale tu pusu ještě přemaluju, to se mi úplně nepovedlo. Tak tady ještě dozadu takhle ty fousy. A teďkom teda ještě uděláme něco jako vatu. To bude vlastně část těch fous. Tu čepici tu ještě takhle prodloužíme, protože to byla jenom taková základní forma, vlastně ten oválek, takže to uděláme takhle ještě do špičky. A tady bude bambule. Tak tohle umažeme. A než ho budeme vybarvovat, tak přijde tělo teda. Zatím máme jenom hlavu. Tak, teď začneme vybarvovat. Všechno, co tam nepatří, ještě vygumuju. Takže to, ty fousy mají být bílé, takže samozřejmě tohleto všechno pryč. Tak a náš Ježíšek nebo Santa Claus je hotový. Myslím, že vypadá roztomile. Nevím, jak se líbí vám, ale přijde mi takový opravdu roztomilý. Takže vykukují mu nožky, ruce, takový malinkatý. Takže kdo chce, tak mu pak ještě může dobalovat třeba pytel nebo soba. Takže napište mi do komentářů, jak byste ho malovali vy, nebo jak se vám líbí. Palec nahoru, pokud jste to už neudělali. Odebírejte a mějte se hezky. Ahoj!